Ticha. Hrajem s Litoměřicema, ty se vracíš po reprezentačním kempu, asi začneme tím kempem, jaký byl, bylo to náročný, jak jsi stoužil, nějaká cesta k 18. je blíž? Tak, určitě ten program byl dost náročný, vlastně jsme tam byli 20 kluků z celé republiky, každý serval o místo, nebylo to nic jednoduchý, ale myslím si, že je to rák. Že to dopadlo docela dobře a myslím, že mi to docela dobře připravilo sem a už se těším teď na zápas. Ty jsi tam byl s Matyášem Šapovalivem, tak byla to třeba trošičku výhoda, že jsi tam byl s někým, koho znáš, nebo ty kluky už si znal předtím? Jo, tak s klukama už hraju 2 roky v té repre a že s námi jel Šapy, tak spíš jsem mu trošku pomohl já, že on je moc neznal, ale bylo to úplně v pohodě a kluci jsou super tam. Pojďme teda na Litoměřice, ty nás čekají už zítra. Jak se těšíš na zápas, co od nich čekáš? Zase trochu změnili tým po 20, tak co čekáš od Litoměřic? Tak čekám určitě bruselový hokej, mají tam jako dost mladých kluků, taky to jsou budoucí reprezentanti na ty 20 a budou určitě hodně aktivní, o tom tam mají dost těch hráčků v tom dobrém věku hokejovým, tady jsou docela šikovní, že si na to musíme dát pozor, hodně si hlavně s nima bruslit celých 60 minut. Teď trochu vázla koncovka v posledních zápasech, tak bylo to něco, na co jste se teď zaměřovali, anebo jste se soustředili ještě na nějaký jiný aspekty z těch zápasů, co se třeba v nich moc nepovedlo? Tak na tu střelbu se soustředíme furt si říkáme, ať je někdo, musí být někdo před bránou, to na tečování, dorážku, na tady ty hnusný góly vlastně dáváme nejvíc a nesmíme se do toho opustit a potom samozřejmě jsme pilovali nějaké napadání a hru v obraně, protože tam to ještě není úplně nejlepší.